Takže čau lidi, zdravím vás já, Nerdy.cz a vrhneme se do naší série Quadcore. S touhle hrou už mám zkušenosti, ale já nevím, co se za tu dobu stalo, to fakt nevím. Jinak tady v té hře jsem měl maximální level 120. Tohle asi už všichni znáte, že jo? Jo, já si to nějak musím to... Vstup OX, jo. Jo, já si počkat, já si to musím nějak to ještě zvyknout, tyhle. Tak. Takhle. Jenom moment, jo. Jenom nastavení, systém, efekty. To je jedno. Mnoha málo. Jo. Jo. Snad to slyšíte? Ty vole. To je úplně luxus, ty vole. Jsem tady nehrál hrozně dlouho. Mám trošku víc lagy. Ježiš, no co, jdeme expit, určitě jdeme expit v začátku. Tohle, ta první, to je takový nudný, no, prostě to vlastně se nedá nic dělat, jako. Intro jinak už je hotový, můžete ho vidět, to už to dělal teda ten můj kámoš a teďka doufám, jestli, ne, to ne, vole, moment. Ne. Co to je, vole, já se tady úplně... Ne, to chci normálně. Jméno omezen. Jo, to chci ukázat damage. Jo, takže v tomhle dílu jako bych jenom prostě chtěl o té hře trošku mluvit. Chtěl bych mluvit o tom, jak prostě všechno bude probíhat a takhle. Takže... Tady na té hře se mi hodně líbí, jak je to prostě provedený, jo. Není to ani nějak moc rychlý, expení ani ne nějak moc pomalý, takže je prostě super a nějak mi nepadají věci. Se mi nějak nezdá. To je divný. No, dobře, už to padá. Jenom, počkej, jak se, ne, se musím potom trvá, to je na suru, ne, jo. Musím našetřit 2 mega, nebo od někoho jít žebrat, jo. Školení, obrana města, tyva, co to je? Tady už jsou úkoly. Cože? To snad ne. Bo já jsem to nehrál takový 2 roky, to budou určitě. Jaký level 6? No kolik? Jo, 6, tak se trošku vylepšíme. Do vytrvalosti si dám. Trochu do síly. Tak. Super. Tak jdeme. Já doufám, že to snad natáčí. Jinak natáčím přes Camtasia, ale mě hrozně štve, že normálně mi to nenahrává to, ten counter, že to nenahrává to. No já to ještě nějak pořeším tohle a potom půjdem na jiný chát, teda v příštích dílech, aby to bylo nějak bez lagů trošku. No, smrdíš. Aha. Tak asi fakt byly. Takže já si určitě vezmu tělo. Nebo tělo, no, já nevím. Tam je já se vezmu. No, smrdíš.
Tak super. Tyjo, počkat. Já jsem úplně zmatený. Ne. Chod to, ty vole. To je fakt, já jsem úplně divnej teďka. Teda určitě si dám nejdřív do všeho. Tak. A tady dozadu si dám tohle. Dopředu si dám to, tak. Tak a tak. Super. Tak. Tyba to beru. Počkejte, jestli tam... Teda snad tady ještě ty pláště jsou, ty vole. Čiže se neprodává tady. No super, takže máme pláště a jde se expit. Tyjo, to bude... Co to je? To bude zase fail díl, ty vogo. To je trapný. Jako toho to vůbec. Jo, tak tohle je prostě borec, tak jste ho mohli vidět. Ještě něco poslal. Takže budeme mít i Skype. Nedělej. Takže bomba. Doufám, že tady ta bude vyžírat teď bude. Kurva, ne. To je nic neberou s tím brunkem. Lol. Tyhle. To je prdel, ne? Jakože. Ty ale teďka počkat. No, petička. No, takže tohle by jakoby mohlo být, tenhle ještě možná pozdraví, a to by mohlo být pro dnešní díl všechno. A uvidíme se příště, no. Takže se mějte a kdybyste chtěli si se mnou zahrát, já bych byl teda hodně rád, tak určitě Červená říše. Jo, takže čau.